Vaříme dančí guláš z mladého Daňka z Hradeckých lesů. Jsme jak brazilci, my jedeme pro zlatou medaili. Druhý místo je zklamání. Tak, lesu zdar. My jsme studentky z České lesnické akademie a dneska v Hradci Králové tady vaříme guláš. Tak, vaříme guláš jménem Divočáček z Krkonoš a máte se na co těšit, bude to úžasný guláš. Probíhá nám čtvrtý ročník akce Den s myslivci v kempu Stříbrný rybník. Počasí nám tenhle rok přeje a vypadá to, že lidé jsou spokojeni, takže za nás naprosto skvělý letos. Já jsem chtěl program rozšířit o timber sport, což je vlastně přesekávání, řezání dřeva na čas ve vejškách. Je to taková zajímavá disciplína, s kterou se nesetkáváte každý den. Ten program se pořád rozšiřuje, jo? Jsou tady další, jsou to kováři nožů, jsou tady různé stánky s oblečením mysliveckým, s pomůckami, s technikou další, což je noční technika na vidění třeba. Za mě opět parádní akce, my jsme se loni zúčastnili jako soutěžní tým. Teď tu štafetu přebrala městská policie, ano. Pánové, děkujeme. Věříme, že váš guláš bude ten nejlepší z nejlepších. Záleží na vás, no. A je to moc fajn, že je tady vlastně spousta nabídek pro celé rodiny, tak si myslím, že si tady každý užije své. Já právě zvěřinu mám spojenou naprosto se svým dětstvím, protože můj děda byl myslivec v Kroměříži. Tak jsme nám tam vyseli ty zajíci a bažanti a srnčí. A teď už jenom čekáme, až se všechno pěkně spojí a změkne.